Ahoj, tak už jsme zase zpátky. Aha, nemám mikrofon. Tak ještě jednou. Tak ahoj, už jsme zase zpátky po přestávce a už tady mám připraveného Štekyho na telefonu. Za chvíličku vám ho aj ukážu. Poprosím vás, posílejte otázky na sly.do, hashtag posobota. A tweetujte na Twitteru s hashtagem posobota, můžete pořád vyhrát licenci JetBrains. A já myslím, že vzhledem k času to nebudu odkládat a pojďme se do toho pustit. Tak, Šteky už si vidět. Super, čau. Jak Honzo říkal, budeme se bavit o tom, jak používat TypeScript a jak se mi přesílal, jak ho mít co nejstriktnější a na co si dát pozor, protože by default striktní úplně není. Projdeme si několik věcí od konfigurace, potom na co si dát pozor v kódu, kde jsou jednoduché zkratky a pasti, do kterých nás TypeScript může snadno navíct. Pak se podíváme na témata, jako je type narrowing a generiky. Pojďme se vrhnout do té konfigurace. Taková základní, doufám, že ji používáte všichni, tak je strict. Jakmile to ten stav nemáte zapnutý ve svém ES konfigu, tak předpokládám, že spíš přecházíte ze starší codebase, která TypeScript nepoužívala, na novější. Všechno strict sám o sobě vlastně automaticky zapíná několik jiných strictních přepínačů a díky tomu ta typová kontrola odpovídá tomu, čemu by měla. Nějaká od dokumentace si když tak najděte, doporučuji, je to poměrně jednoduchý, krátký čtení. A s ohledem na to, jaký je rok, tak předpokládám, že už používáte verzi novější, než je 2.3 verzi TypeScriptu, myslím. Další z takových zajímavých je no implicit return. Ta je dokonce v TypeScriptu ještě díl a v principu to znamená to, co je tady vidět na tom kódu. Půjčoval jsem si kódy z Playgroundu, TypeScriptu, případně z jejich dokumentace. Tak tady mám na vstupu nějaký, řekněme, enum, nebo nějaký union typ stringu konkrétních a na výstupu očekávám obecný string, anebo undefined. No a ten kód relativně dobře prochází, pokud je barva na vstupu blue, tak dávám zpátky beats, pokud ne, tak bych chtěl vrátit boze. Akorát, že tam mi zdá se, chybí return. A v tuhle chvilku mi vlastně TypeScript nekřičí, protože můžu vrátit undefined. A tak nějak out of the box, by default, JavaScript ve výsledku vrací undefined funkce. To znamená, by default, no implicit return není zapnutý v TypeScriptu a já ho můžu chtít zapnout. A když ho zapnu, tak se konečně dostanu na to, že ne všechny cesty v tom kódu něco vracejí, ale měly by. Takže v tuhle chvilku už si začne TypeScript stěžovat a je to dobrý tady to zapnout navíc k tomu standardnímu striktu, aby člověk neočekával, že se něco vrací a ono to vlastně může fungovat trošku jinak, než by předpokládal. Další relativně už novou od verze 4.1 TypeScriptu je no unchecked index access. Když se podíváme tady na to zase ukázat kódu, mám tady nějaký interface, mám tam vydefinovaný field OS, což bude mít hodnotu nějaký string, a pak tam můžu mít nějaký další properties, zase stringový. O kousek níž, když si vezmu jakýkoliv environment nebo nějakou proměnnou, teď tady nemusím definovat konkrétní hodnoty pro tenhle příklad, tak si můžu jednoduše do nějaký lokální proměny uložit to, co mám v objektu pod OS. A zároveň zase do stringové proměny můžu jakoukoliv jinou proměnou. Tohle to se zdá být celkem v pohodě, ale vlastně co to znamená je, že jakákoliv proměna, na kterou já přistoupím, tak automaticky je očekávaná, že tam existuje a pokud a zároveň, že její hodnota je string. Což ale předpokládám, že všichni víme, není úplně pravda. A mně se tam může vrátit undefined, což je přesně to, co tady ten přepínač dělá. Automaticky, když neřeknete, že to může být undefined nebo optional, ten takhle vlastně přes ten property access operátor, že to může být undefined, tak on to tam TypeScript automaticky doplní. Což je vlastně naprosto standardní chování i JavaScriptu. Když to tam není, vrátí to undefined a ono to funguje. Akorát, že to je zrovna jeden z případů, kde já bych v dalším kódu dost možná předpokládal, že ta node n proměna je skutečně string, což může vést k nějakým
reálným chybám potom v runtimeu, když ta aplikace poběží. Doporučuji tohle určitě zapnout. Sám, když jsem to zapnul, tak to odhalilo poměrně dost chyb v kódu, potenciální chyb. No a takhle to vypadá, když to je trošku zjednodušený. Tam není ten error. Dalším je no implicit override. Já nevím, jak vy, já třeba nejsem moc fanoušek tříd v JavaScriptu ani v TypeScriptu, ale je možné je využívat a tam můžeme vlastně přijít k tomu, že budeme chtít overrideovat metody z nějaký, řekněme, i abstraktní třídy, jak je třeba tady na tom obrázku ukázané. No a když mám ten no implicit override vypnutý, tak já tady nemusím říkat, jak je na začátku, že vidět ten override, že vlastně na schvál přepisuju tu funkci a můžu ji tam mít. A když to zapnu, tak už mi to bude křičet TypeScriptu. Proč si tady to dát pozor? No jednoduše se může stát, že já jdu a upravím toho předka abstraktního. V tu chvilku ten potomek si nestěžuje, protože prostě to je zase jenom nějaká další funkce a ten jako předek se změnil, má tam jinou funkci, což je v pořádku, potomek má zase jinou funkci a je to v pořádku, ale chybí mu override původní. Ale nikdo nikde si nestěžuje, protože to není řečený, že vlastně je to override ta nějaká abstraktní metoda. Kde by se mělo v ideálním případě nebo v některých případech převolávat přes super. Je dobrý tady to zapnout, pokud používáte třídy a pokud používáte silně dědičnost. Další ze zajímavých věcí je exact optional property types. A tohle to bylo přidané až ve verzi 4.4, teďka nedávno vydaná je 4.5 a to vlastně znamená, že já můžu v typech i v interfejsech definovat optional properties přes ten otazníček, který tady vidět. Co to ale znamená je, že já můžu do té proměny přiřadit undefined, protože vlastně v JavaScriptu undefined znamená, může prostě cokoliv chybit. Jenomže ne všechny případy použití vlastně znamenají, že když tam ten klíč je a má hodnotu undefined, když tam ten klíč není vůbec, tak když já se na něj zeptám, tak dostanu vždycky undefined, což je v pořádku. Ale já s ním můžu pracovat i v jiných případech, než jenom, že přistupu ke konkrétnímu klíči. A v tu chvilku už může nastat nějaký problém v chování, nebo může ta logika na to nějakým způsobem spoléhat, že to tam třeba je, ale je to undefined. Tak když to zapnu, bude mi to křičet, abych tam ten undefined prostě nedal. Znamená to, že optional skutečně znamená optional. Buď to musí být toho typu, anebo to tam nesmí být vůbec, ani ten klíč. Konkrétně, když udělám potom třeba object keys na objektu, kde ten klíč existuje, ale má hodnotu undefined, tak se mi vrátí. To stejný pro hasOut property, to stejný, když použiju klíč jako stringovou hodnotu v nějakém objektu, abych ověřil, že tam ta property vlastně existuje, tak zase tam bude existovat. Ale neověřuje to vlastně tu hodnotu. Takže tady to je ten rozdíl a je dobrý, to si myslím, tady to zapnou a chovat se skutečně odlišně k tomu, co je null, co je undefined a hlavně, co je undefined od optional. Poslední z novinek je use unknown in catch variables. Po nějakou dobu nebylo možné vůbec v catch větvi definovat typ toho erroru, toho, co jsem chytil. Pak to postupně TypeScript přidal. A by default vlastně to bylo vždycky any, protože v JavaScriptu, jak předpokládám možná trošku, je možný říct throw cokoliv, klidně string, klidně jakýkoliv objekt. Většinou to bývá instance třídy error nebo jejího potomka, ale není to nutně pravidelné, minimálně u starších třeba balíčků. No a any samo o sobě má spoustu svých vlastních problémů, trošku se o tom zmíním později ještě jednou, a unknown vlastně nás nutí vždycky rozlišit, co s tím ten typ. Protože teďka, když to zapnu, tak já mám ten typ unknown a už nemůžu přistoupit k message, protože to není any a já už si musím ošetřit, že skutečně ten error je třeba potomek té třídy error. A v tu chvilku už to funguje. Tam už zafunguje TypeScript a tam už on zjistí, jo, jasně, to je třída error a ano, v erroru už potom máme property message, který já můžu přistoupit. A tohle vlastně přepíná chování to defaultní chování, že by default je tam any, ten error, a já tam chci mít unknown.
A zároveň, a teďka si nejsem jistý, jestli to od verze 4.4 nebo 4.5, je tohle to chování už výchozí v tom striktním módu, o kterém jsem mluvil úplně na začátku. Takže pokud ještě nepoužíváte tohle to nastavení, doporučuji to použít, abyste se jistí, že fakt správně handlujete všechny erory. To byl první část, pojďme se pustit do nějaký hygieny kódu. Co to znamená ta hygiena kódu? První věc, null assertion operátor. Určitě to všichni znáte, je to tady ten vykřičníček za tou proměnou na řádku 2. Znamená to, pokud proměna může být undefined nebo null, tak já říkám, já vím jako vývojář, že to nikdy null prostě nebude. Dám za to ruku do ohně. Je to fajn, v některých případech to má svoje použití, ještě později zmíním který, ale vlastně teďka, když mi tam přijde null a může přijít null, nebo to přivolání té funkce vůbec nezadám, žádný parametr, tak to bude padat na tom, takový ten klasický undefined, nemá property to fixed. Nejde jim jít na undefined. No jo, jenže já když to odeberu, tak mi to teďka bude křičet v tom kódu, protože prostě to může být undefined a null a tím pádem TypeScript správně zachytil, že já na tomto to fixed volat nemůžu. Co s tím? Jednoduchá podmínka. Ten non-null assertion operátor vlastně zajistil, že mě ten původní kód sice fungoval a pravděpodobně ve většině použití možná i fungoval, ale tady to mi zajistí, že skutečně v tom runtimeu, když už tam ten TypeScript vůbec nebude, tak mi ta podmínka vždycky zkontroluje, jestli to můžu províst nebo ne. A teďka se dostáváme ještě k tomu, kde to použít trošku zajímavějiš. A to jsou třídy. Ono v té funkci předtím, já ještě ukážu zpátky, v té funkci předtím to není zase tak jako, řekněme, tady je zřejmé, jako, že to asi použít nechci. Ale co třeba ve třídě, jo? Řekněme, že má nějakou třídu, má v ní i klidně veřejnou property bar, to má být string a mám tady nějakou funkci init. Řekněme, že mám nějaký kód, který to takhle volá. No a utváří se to, že to je v pořádku. Nedej bože, že bych chtěl udělat read only, že je to veřejná property. To mi to začne řvát hnedka na řádku 4, protože zapisuju do něčeho, co je read only. To přece nemůžu, že jo? Mám to umožněné jenom ke čtení. No a ještě, když odeberu vykřičník, no null assertion operator, tak mi to křičí i na tom, že vlastně to není inicializovaný, má to být string a tak dále. Ale já vím, že to tady vlastně iniciuju v tom initu. Tady to může být naprosto validní přístup, některý balíčky, když je třeba použijete, podědíte jejich třídu, tak můžou po vás chtít implementaci něčeho takového, že se něco inicializuje. Vy si tam můžete definovat třeba inicializaci svých, abyste nedělali konstruktor, protože tam můžou být nějaké další složitosti, nevím proč. Takže můžete skončit v tomhle případě. Za mě použít konstruktor je lepší. Za prvý, TypeScript ví, že co je v konstruktoru, tak provádí tu inicializaci a za druhý dovolí vám udělat zápis do read-only properties. Nevidím moc jako často důvod nepoužít ten konstruktor. I kdyby ten konstruktor byl privátní a vy jste měli nějakou public, statickou factory metodu na té třídě, pořád je to za mě asi lepší varianta. Jak se můžete dostat do toho, že non-null assertion operator vám projde veškerý checky TypeScriptu, ale potom v runtimeu vám to někde spadne, protože se někde třeba něco změní, někde se něco zapomene zavolat a už se vám tam něco nenainicializuje správně. Další věcí je typ any. Doporučuji nepoužívat. Nikdy, nikde. Pokud možno zapnout veškeré striktní možnosti, i třeba přidat si nějaký aslin, pokud to je to potřeba. On totiž vlastně nemá žádnou informaci o typu. Může to být vlastně úplně cokoliv a TypeScript vlastně u čehokoliv, co je any, tak vypíná jakýkoliv typový kontroly. Což se může občas hodit, ale vlastně je to jenom nějaká klička a říkáme tím TypeScriptu, hele, nic tady neřeš. Což je sice fajn, ale pak není striktní. Lepší variantou je unknown, to je od nějaký verze taky dostupný typ. A vlastně vyjadřuje mnohem lépe to, co vlastně se snažil asi vyjádřit any dříve. Říká o tom typu, že je neznámý. Ne, že to může být cokoliv. To znamená, já můžu cokoliv udělat unknown, ale jestli chci unknown použít, tak mě potom TypeScript nutí
abych já si ošetřil, cože to vlastně je za typ, jestli je to string, jestli je to nějaký objekt, jakou má strukturu a tak dále. To u Any se neděje, on mi to prostě dovolí a na nic si stěžovat nebude. Od toho se trošičku dostáváme k type narrowingu, já už jsem to vlastně nakousnul trošku dvakrát, což vlastně znamená zužování datotypů proměnný. Klasický příklad je instance of, to je i PHP. Mám nějakou proměnou, tam může být nějakého typu, ať už je to interface, abstraktní třída, v tomto případě nějaký union typu. TypeScript tomu rozumí a ve chvíli, kdy já se zeptám, je x instancí datumu, tak já můžu potom v té větvi, protože on si zúží ten typ pro to x do té větve, to je ten type narrowing, na ten date a už můžu volat funkci přímo dateu. V opačném případě vím, že je to string, exkluzí si to vyloučil a můžu pracovat s tím zase nějak jinak. Podobně v JavaScriptu máme type of. Tady je dokonce vstupní parametry jsou mnohem složitější, nebo o něco složitější. Porovnám tady type of na objekt. Mimochodem, object je v JavaScriptu skoro vlastně cokoliv, včetně array a včetně bufferu a včetně null, jak je tady krásně vidět tou chybovou hláškou. Takže tady by stálo za to ještě ověřit, že když už je to object, tak zároveň, že to není null. A zároveň by tady možná mohla být i kontrola třeba toho, jestli je to vůbec iterovatelný a tak dále. Podobně tady string a zase v těch konkrétních větvích už se ví, co to je za typ. To znamená na tom řádku pátým z dola, tak vlastně console.xtrs, tam už loguju určitě string, tam není nic jiného. Tady vlastně dokonce ještě na tom druhém řádku, pokud to porovnávám na objekt, tak já vím, že to nebude string, ale bude to pole, anebo ten null. Vlastně v elseu tady dokonce tam to prakticky nikdy nespadne. To je taková slepá větev. Pak můžu mít ale i složitější ještě věci a operátor in, který už jsem i zmiňoval. Řekněme, mám tady dva typy, rybu, ptáka. Ryba umí plavat, pták umí lítat. Lidi můžou umět obojí za nějakých podmínek a mám tady nějakou funkci, která s nima má pohnout. Zase mi tam něco přijde, já se podívám, umí to plavat, pokud jo, tak je to zvíře a tady v tom případě to je buď ryba nebo human, protože oba dva můžou mít tu property svým. Ale spíš podle TypeScriptu. V tomhle případě to vyloženě v runtimeu ověří, že tam ta svým je, to znamená, ten human tady může projít typově, ale pokud to v runtimeu ten objekt mít nebude, tak to projde do else, kde ten else ale vlastně zafunguje zase velmi podobně. Tam ale už bych já si zase měl udělat kontrolu, jestli je to bird nebo human, protože v případě, že to je human, tak tam může to property dokonce i chybět. Nebo může být undefined. Záleží zase na tom, jak mám tu jednu konfigurační property, kterou jsem zmiňoval, nastavenou. No a ten anyl nebo unknown funguje vlastně následovně. Jo. Když se je doproměný typu any, a může to být zase třeba parametr funkce, tak ty funkce mi přijde any, může to být klidně date, tak já předpokládám ze znalosti kódu, že tam můžu volat tu isostring. A any mi to dovolí. Any by mi dokonce dovolilo úplně cokoliv s tím udělat. A TypeScript si nestěžuje. Když tam dám unknown, už si to bude stěžovat, že to volat nemůžu. Jak to vyřešit? Přesně instance of. V případě ještě složitějších věcí, tak můžu psát vlastně type guardy. Type guard znamená, že já si tady chci udělat nějakou kontrolu, že tady moje domácí zvířátko je buď rybička nebo ptáček. A já to ověřím tak, že řeknu, považuji vlastně na tom řádku 6, řeknu, že považuji to zvířátko za rybu, podívej se na property swim, která, když už je to jako ryba, tak by tam měla být. A pokud to není undefined, tak to zvířátko je, protože to musí mít, prostě když je to ryba. Že? No a jinak by to mělo být tak. Ale TypeScript si tady stěžuje, že jako to swim ani fly tam jako asi nemůžu zavolat, ale přitom jako to dává smysl, že jo, jako logicky. Logicky sice jo, runtimeově by to dost pravděpodobně fungovalo, ale TypeScript si stěžuje, trošku možná pesimisticky, ale chceme, aby byl striktní. Jak tohle to zlepšit? Pojďme přepsat tu podmínku do funkce. Je to ryba? Jde mi do toho ryba nebo pták? Pokud zase ta podmínka je stejná a chci vrátit boolean. Já vím, že on se to stěžuje pořád, tak to pojďme ještě dál upravit a takhle už to prochází.
A ta funkce na řádcích 4 až 6, to je přesně to, co nazýváme typeguardem. Je to funkce, která přijme nějaký parametr a pokud vrátí true, tak to znamená, že vlastně ta podmínka v tom návratovém typu tak je, tak dává smysl a už to dává zase TypeScriptu nějakou dodatečnou typovou informaci navíc. A tady už mi to potom prochází if, else, v obojí, všechno krásný. Funguje to. Podobně můžu fungovat i s type assertions. Vlastně jediný rozdíl, tady zase pokračujeme trošičku v tom příkladu z dřívějška. Assert může, ale nemusí využívat type guardy. A jediný, co jde, je, že to je funkce, která pokud nevyhodí výjimku, tak to znamená, že zase ta podmínka za tím assert s klíčovým slovem v návratovém typu je, dává smysl, zase to vytváří nějakou informaci pro TypeScript, že ta proměna, která byla tím parametrem, tak je teda ryba. V případě, že to výjimku vyhodí, tak ta informace ani nás vlastně nezajímá a je to runtimeově vlastně dokonce skvělý, protože někde nám probublá výjimka, kterou případně můžeme mít nějakou vlastní a můžeme ji nějak handlovat. A tady je to vlastně vidět na řádku 18, že pokud si asertnu, že to je ryba, můžu na ní volat svým, ale už na ní nemůžu volat fly, protože TypeScript už o ten řádek dál prostě ví, že pet je ryba. Protože když by ryba nebyla, tak se to do tady té fáze v kódu vlastně ani nedostane, protože se hodila výjimka. To je očekávání od assertu. Na druhou stranu, TypeScript nekontroluje, jestli assert funkce může vůbec někdy nějakou výjimku vyhodit. To je ponechaný trošku na vývojáři, ale myslím si, že ta funkce může být relativně jednoduchá na to, aby se na to dalo napsat nějaký unit test a těch funkcí nemusí být moc. Dostáváme se trošičku ještě ke generikám na chvilku. A co to generika je? Znamená to, že definuji nějaký generický typ, v tomhle případě T. A T může být jakýkoliv typ. Může to být struktura, skalár, skutečně cokoliv. A já říkám, že ten typ potom, co jde na vstup, tak jde i na výstup. Je to prostě ta identita. A zároveň já můžu při volání té funkce, jak je vidět na řádku 2, říct, co to za ten typ je. Když bych tam použil třeba number, tak už si mi TypeScript bude stěžovat, že tomu předávám string. Jo, tady se dokonce podívám, že output skutečně je string, to znamená, krásně se mi ten typ zpropagoval do té konečné proměny. Když tam ten parametr, který jsem tam měl na tom řádku, odeberu, tak ten typ je dokonce ještě striktnější, protože TypeScript je trošku chytrej a on vidí konstantní string, to znamená, on neříká, že to je obecný string, ale on říká, že to je konstantní string, což je v některých případech i lepší varianta. No a já můžu jít ještě o kus dál, abych vyzkoušel třeba s unknown jako neznámým typem a ono to funguje. Prostě ono to jenom zpropaguje ten typ dál. A ty generiky můžou být skutečně komplexní, můžete vzájemně kombinovat a na to jsou dobrý utility typy. TypeScript sám o sobě nějaký utility typy má, jsou v dokumentaci, vysadíte odkaz. A ty ještě doplňuje další open source balíček utility types, který obsahuje dalších asi třikrát tolik nástrojů, jak některé běžné věci, které byste pomocí generik mohli chtít řešit, tak udělat relativně jednoduše. Poslední věc ke generikám, aspoň doufám, že už je to ta poslední, jsou type aliasy, znamená to, že já můžu říct, že nějaký typ má být nějakého typu, řekněme skalár, ale já můžu chtít říct, že to má být něco jako positive number. A tady, ale už to může někoho zmást. Já tady při proměnných, která má být positive number, přiřazuju minus jedna a vypadá to, že TypeScript si ani nestěžuje. Minimálně juniornější vývojář tady to může zmást. Proč to je? No, protože je to jenom alias. Já bych to mohl zjednodušit na to, že je to const x number rovná se minus 1. A v tu chvilku to funguje. Ale já chci mít tu jistotu, že to skutečně bude jenom positive number, že to bude skutečně jenom číslo na pluskový části číselné řady. Jak toho dosáhnout? To se jmenuje takzvaný branding. Tady to je vykopírovaný, ten řádek 1 v podstatě z těch utility tags, z toho open source balíčku, je to brand. A je to relativně jednoduchá generika. Prvním parametrem je, jaký je ten základní typ, a ten druhý říká jenom, že tam je nějaká jako informace navíc o nějakém typu.
To znamená, já si vytvořím tady positive number, že to je number obrandovaný jako, že je pozitiv. To znamená, už je to nějak jako upravený restriktní. No a už mi to tady TypeScript křičí, že já nemůžu do x přiřadit positive number, teda do x positive number přiřadit minus jedničku. Proč? No protože tomu chybí to potržítko brand positive, jako ta hodnota. No ale já to nechci vytvářet, já chci, to bylo fakt jenom to číslo, abych s tím mohl pracovat třeba v nějakých výpočtech, nebo abych to mohl někam předávat a tak dále. No tak jak to dosáhnout je zase, že použijeme už to, co jsme si ukázali před chvílí, a to je typová asertace. Zase tady říkám, přijde mi sem nějaká hodnota, čekám, že to je číslo, a pokud ten assert projde, tak je to pozitiv. A ta podmínka je zase jednoduchá. Pokud je to menší rovno 0, vyhodím výjimku. A na řádku 10 si vytvořím čistě number proměnou s hodnotou minus 1. Na řádku 11 si assertnu, že to splňuje a pak už vím, že to je positive number a můžu s tím nějak dál pracovat a už mi to všude prochází. Znamená, takováhle věc mi může zjednodušit některou práci. Já si můžu takhle obrandovat klidně string na to, že to bude e-mail a už s tím můžu pracovat dál nějak třeba typově. Můžu si takhle obrandovat i IDčko, abych byl schopný nemixovat IDčka různých entit třeba v kódu. Protože IDčko, když s ním pracuji v databázi, většinou bude UUID pro všechno, což většinou je jako string, nebo nějaká třída, ale je to furt to stejný. A můžu, můžu to předat jako parametr kamkoliv jinam. To znamená, když vezmu třeba IDčko uživatele, můžu si s tím načíst konkrétní objednávku. A úplně v pohodě to projde. Takže tady ten branding je super feature a doporučuji si podívat na ty další utility typy, na který jsem odkazoval. Tuhle prezentaci pak někam nazdílím, aby byla dostupná, abyste si ty odkazy mohli proklikat nebo si to dohledat. To je vlastně všechno i ke generikám. Doporučuji dál sledovat TypeScript na GitHubu, subscribenou se třeba na nový release, oni tam krásně vydávají nový release, vždycky tam je nějaká summary. A pak je tam i odkaz na announcing nový verze, kde vyloženě rozepisují, co se změnilo, jaký tam jsou backcompatibility changes, které něco můžou rozbít, jak s tím přistupovat, jak nad tím přemýšleli, jaký to má dopady vlastně na JavaScript a potom na runtime. Není to dlouhý, těch verzí nevydávají ročně příliš, můžou vás zajímat jen třeba ty minor verze, dejme tomu, i když nedodržou vyloženě semver. Tady to doporučuji sledovat, pokud chcete ten TypeScript využít fakt na maximum. No a k tomu, abyste ho mohli teda používat na maximum, sledovat nový releases, používat co nejstriktnější konfiguraci. K tomu, aby byla co nejstriktnější, tak to znamená sledovat, když je nová verze, sledovat, co se tam změnilo, jaký nový třeba striktní property pro konfiguraci je v novém releaseu, zaktualizovat si to a začít to používat. No a nakonec nepotlačovat chyby, nepoužívat třeba, aspoň ne, když to není nezbytně nutný, non-null assertion, nepoužívat any, nesnažit se zakrývat to, že tam někde ta chyba je. Protože ona se může potom projevit v tom skutečném běhu a může to být problém. Namísto toho je lepší najít, aspoň si myslím, nějaký řešení, který mu bude TypeScript rozumět. A když to bude porušený, tak vám to nahlásí zavčasu. A to je ode mě pro dnešek vše. Děkuju. A jestli tam jsou nějaké dotazy, tak rád odpovím. Ondo? Tak chyba není u tebe, jenom to tady potřebuji přehodit. Tak super, už to vidí i diváci, já ti poděkuju za přednášku. Máme tady poznámku od Vildy. Nul je v JS primitivní hodnota, ne objekt. Nevím, co z toho plyne. Ano, je to primitivní, ano. Je to sice primitivní hodnota, ale když se zeptáme type of m, tak nám řekne, že to je object. Můžeš type of prostě jako je velmi jednoduchý. David Matěj, tak tomu má tady komentář, jo, ale
Máme tady kameru tady, takže jestli chceš k tomu něco říct, tak můžeš, ale musíš přijít semka. Tak, potom Tomáš Trkal píše, krásná přednáška, že tady toho v chatu je, koukám. A... Sakra. A to je ještě ne, to je ke Gitu ještě, v pohodě. Dobrý. Strigi píše, nějaké dobré řešení pro non-null assertion a proces N v blabla? Jo, udělej si podmínku, že to není null. Prostě jednoduché if, not null. Dává smysl. Dobře. V případě, že je to string, že jo? Nebo co tam prostě přijde? Jestli já se nemailím, tak samotný typový definice pro samotný node, tak proces N je jako nějaký rekord zase nějakých klíčů a ta hodnota toho klíče, pokud tam existuje, musí být string. Takže zase, když si zapnu ten striktní optional versus undefined flag v konfiguraci, tak mi tady to velmi dobře nahlásí TypeScript. A donutí mě vlastně si udělat ten if na to, že to není undefined nebo null. A jinak to bude vždycky string. Vždycky. Dobře, super. Tak já tady žádné další otázky nevidím. Jestli ještě chcete rychlé otázky, tak posílejte hodně rychle, protože za chvíličku končíme stream. Případně Šteky, máš v plánu zůstat, připojit se na posobota bar, nebo nestíháš? Dneska se bojím, že to nestíhám. Každopádně, když budeš mít jakýkoliv dotaz, tak na Twitteru klidně napsat, nebo kdekoliv napsat, není problém. Rád se pobavím o čemkoliv. Dobře, super. Tak tím pádem ještě jednou děkuju za přednášku a já jdu připravit další část vysílání, která bude vzdálená od Ondra Mirzase, který už tady vidím. Ahoj. Ahoj. A bude téma PHP stan ještě přísnější level 9. Je to tak? Nejen level 9, i další věci. Super. Tak jo, tak tím pádem za zhruba 5 minut, 15, 50, tak se zase připojíme. Zatím. Ahoj. Tam má dobrý mikrofon.